Použil jsem osobní automobil a vozík do Almérie, kde jsem nechal auto v přístavu. Nafta, mě tam i zpátky vyšla na 17 000 korun. Dálniční poplatky mě vyšly na 4 600 korun. Trajekty 4 000 korun. Parkování auta vlastně s tím vozíkem v přístavu v Almérii během mýho pobytu v Africe. Myslím asi 18 dní, to vycházelo tak nějak, a za to jsem platil 2900 korun. Takže za dopravu do Afriky a zpět jsem dal 28 500 korun. Z bankomatu jsem v Maroku vybral 13 500 korun a z téhle hotovosti jsem poplatil úplně všechno. Je v tom vízum do Mauritánie a převaděč, který mě tam i zpátky vyšel na 600 korun. Je v tom povinný pojištění motorky pro Mauritánii, to stálo 300 na 20 dní. A je v tom započtený benzín do motorky a kompletně jídlo, voda, SIM karty, jak v Mauritánii, tak v Maroku. Tak mě vyšlo na 12 100 korun. Dohromady za provoz na místě jsem dal přibližně 14 900 korun.